Dva měsíce jsou za námi a já vás vítám u dalšího vydání magazínu věnovanému městu Ústí nad Orlicí. Dobrý den. Rozpočet na letošní rok byl hlavním bodem jednání zastupitelů města v pondělí 17. února. Ti schválili, že město v roce 2020 bude hospodařit s 462 miliony a očekávanými příjmy 362 miliony. Schodek kolem 99,5 milionu korun bude kryt z přebytku roku 2019 a dlouhodobým úvěrem. Hlavním a současně nejdůležitějším bodem programu byl návrh rozpočtu města na rok 2020, se kterým souhlasilo 22 z 26 přítomných zastupitelů, jeden byl proti a tři se zdrželi. Celkově město bude hospodařit s výdaji ve výši 462 milionů korun a plánovanými příjmy 362 milionů. Na první pohled může vypadat velice katastroficky, protože v tuto chvíli předpokládá schodek až do výši 100 milionů korun. V průběhu roku ale město počítá s jeho vykrytím. Tento schodek bude financován právě úvěrem, který zastupitelstvo schválilo na pořízení toho domu dětí a mládeže té novostavby. Dlouhodobý investiční úvěr byl přijat loni v prosinci. Kromě výstavby domů dětí a mládeže počítá také s realizací navazující infrastruktury. Tímto ale snížení schodku nemá končit. Čekáme rozhodnutí Ministerstva pro místní rozvoj o dotaci ve výši 30 milionů korun. Pak jsou na cestě takzvané finanční prostředky, které by měly městu plynout z prodeje strategického pozemku určeného pro rozvoj podnikání. Tam předpokládáme příjem cirka 20 milionů korun. Další krytí vychází z výsledku hospodaření v roce 2019. Městu se totiž podařilo oproti plánu ušetřit necelých 19 milionů korun. Náklady na investice v letošním roce představují 170 milionů korun. Město kromě výstavby nového domu dětí počítá také s dalšími stavebními investicemi či opravami. Ty investice, které jdou do toho běžné obnovy majetku města a do nových investic jsou cirka 70 milionů, což je i oproti těm rokům minulým o nějakých 10-15 milionů víc. Ulice Družstevní má dostat nový kabát, oprav se dočkají i mateřské školky. Rozpočet dále počítá i s rozšířením autobusové dopravy o druhou linku, která by měla zahájit svůj provoz během září. Vyšší částkou město podpoří i domov důchodců. Navýšení příspěvku zhruba o 1 milion korun na částku 3,6 milion korun. Je to především z toho důvodu, že vlastně státní dotace nedostačuje na financování provozu domů a důchodců. Zastupitelé schválili také dotace pro sportovní kluby či sportoviště. V dotačním programu na sportovní činnost došlo k navýšení o 250 tisíc oproti roku 2019 a v dotačním programu na rozvoj a údržbu sportovišť došlo k navýšení o 100 tisíc korun oproti roku 2019. Zároveň bylo poskytnuto 7 dotací na pořádání významných sportovních projektů. Dále bylo schváleno zapojení města do mikroprojektu z minulosti přes přítomnost do budoucnosti, který je společný s Polskou Bystrici Klockou. Příští termín zasedání zastupitelů je plánován na pondělí 27. dubna. V obci Třebovice, nedaleko České Třebové, už úsekové měření rychlosti funguje. V Horní Čermné si na neukázněné řidiče posvítí ještě v letošním roce. Podobné kroky se připravují také u nás. Silnice 1/14, která vede podél hranice s Polskem a propojuje Liberecký, Královéhradecký a Pardubický kraj, patří v našem regionu mezi ty nejfrekventovanější. A právě na této komunikaci by v Ústí nad Orlicí mohlo být zavedeno úsekové měření rychlosti. Povolenou 50 totiž v ulici Moravská nevždy a ne všichni dodržují. Motivací pro úvahu úsekového měření je samozřejmě zvýšení bezpečnosti chodců, zejména tedy na komunikaci 1/14, kde máme podle vyhodnocení i dopravního inspektorátu určité problémy s rychlostí vozidel. K porušování předpisů má ale docházet i na ostatních silnicích, poblíž centra města v ulici Tvardkova, dále pak v ulici Cihlářská a také na Výpadovce směrem na Letohrad. Pětici vytipovaných lokalit uzavírá cesta v jedné z orlicko-ústeckých místních částí. Potom je také v hledáčku možného měření úsek přes Knapovec. Motoristé, kteří neradi dávají nohu z plynu, se zatím napevno instalovaných radarů bát nemusí. Zdá se však, že tato skutečnost nebude platit věčně. Celá ta akce musí být připravena nejenom po právní stránce, ale i po stránce technické. Takže rok 2021 by měl být zaměřen na tu přípravu technickou, to znamená prostory, případně samozřejmě silné datové připojení a příslušný hardware. Pokud
Pokud se městu podaří zajistit vše potřebné podle plánu, mohlo by být měření rychlosti v prvním zatím neupřesněném úseku spuštěno v roce 2022. V lednu letošního roku jsme vás informovali o tom, že naše město včetně národní kulturní památky vzal útokem sprejer. Ten byl přednedávnem dopaden a obviněn z poškození cizí věci. V prvním měsíci roku se 22 v letopočtu došlo v Ústí nad Orlicí k posprejování různých objektů tehdy ještě neznámým pachatelem. Výtečník se vyřádil na celkem 16 objektech. Neušetřil ani národní kulturní památku, tedy Roškotovo divadlo. V současné době už ale možná zpytuje svědomí, protože byl policií České republiky vypátrán a zadržen. Muž se ke všem skutkům doznal a uvedl, že sprejovat byl celkem dvakrát, vždy pod vlivem alkoholu. Dále vypověděl, že je fanouškem polských fotbalových klubů a proto stříkal na objekty jejich znaky a názvy. Na zápasy Krakově Krakov ani Lechu Poznaň se 42-letý cizinec nějakou dobu nepodívá. Za trestný čin poškození cizí věci mu totiž hrozí až jeden rok odnětí svobody. Navíc po něm bude vymáhána škoda, kterou způsobil jak jednotlivcům, tak městu Ústí nad Orlicí. Samozřejmě spolupracujeme s policií a s příslušnými orgány, vyčíslujeme způsobenou škodu na našem majetku a tuto škodu v plné výši uplatníme po pachateli trestného činu. Celková škoda, kterou měl obviněný svým jednáním způsobit, byla vyčíslena na 76 tisíc korun. Sprejer byl orlicko-ústeckými kriminalisty vypátrán po necelých 2 měsících od spáchání přečinu. V prosinci loňského roku byly v budově základní školy Komenského slavnostně otevřeny 3 zrekonstruované učebny. My jsme jmenované vzdělávací zařízení navštívili v roce letošním, abychom zjistili, jak se v nových třídách zabydleli žáci. Orlicko-ústeckou základní školu pojmenovanou po Janu Amosovi Komenském navštěvuje téměř 500 žáků. Ti ze 2. stupně se v současné době vzdělávají v moderních učebnách za více než 4 miliony korun. V jedné z nich je vyučována chemie a podle slov Davida Vaňukova prošla viditelnou proměnou. Ta stará byla taková všude, všechno, co mohlo, tak bylo rozmlácený, takhle to i vypadá dobře. Dobře se v tom učí, tady když máme pomůcky. Právě zmiňované pomůcky mají odpovídat standardům 21. století. Každá lavice má jedno zařízení, máme tady jedno zobrazovací zařízení a ke každému máme jednu sadu pasko. To znamená, to jsou takové měřící krabice, kde se dá měřit chemické veličiny. A žáci nejsou jenom pasivními posluchači, ale jsou aktivními vědci, badateli. Další zrekonstruovaná učebna je podle slov ředitele školy přezdívána 3 v 1. Slouží totiž při hodinách cizích jazyků, multimediální výchovy a informatiky, jak dosvědčil Josef Šponar. My se tady učíme třeba dělat to šachovnici nebo třeba takovou stranu v žákovský, že prostě tvoříme, že prostě v informatice tvoříme. Josefa a jeho spolužáky jsme však zastihli během lekce anglického jazyka. Přednosti učebny nám ale v naší společné mateřštině přiblížil Radek Škarka. Jazyková laboratoř má jako jeden hlavní účel, že tam je diferenciovaná výuka. To znamená, že každý žák může jít svým vlastním tempem, každému žákovi může učitel zadat různou práci a může ho také kontrolovat. Pouť za novinkami v budově takzvané Komety zakončíme ve cvičné kuchyňce. Tam se sice v době naší přítomnosti nevařilo, ale menu by asi školáci dokázali připravit lákavé. Nejčastěji tady vaří polívky, omelety, saláty a pici. Obnova tříd byla z větší části financována dotací z Evropské unie. Zbývající prostředky byly uvolněny z rozpočtu školy. To, že je rodina základem státu, je bez pochyby věc známá. Ne každé dítě má ale možnost vyrůstat se svými biologickými rodiči. V této situaci sehrávají důležitou roli pěstouni. A právě pěstounům a pěstounské starostlivosti je věnován kalendář Mít rodinu, který byl slavnostně pokřtěn v Hrnichově vile ve čtvrtek 30. ledna. Křtu nástěného kalendáře Mít rodinu se ujali zástupci místní neziskové skupiny, pěstounka Věra Moravanská a fotograf Petr Wagenknecht. O kulturní vložku se postaralo hudební trio Bandal. Naše organizace doprovází pěstouny a jednou z těch pěstounek je přechodná pěstounka paní Moravanská a ta přišla s tím nápadem, že by bylo dobré nějakým způsobem tu myšlenku pěstounství propagovat a přišla s nápadem kalendáře. Věra Moravanská se pěstounství věnuje už 6 let. Pěstounem jsem se stala hlavně díky kamarádce, která je trvalým pěstounem
měla v péči 3 děti a já jsem jí pomáhala a pohltilo mě to tak, že jsem si řekla, že to budu taky dělat. Jak sama říká, za jejím odhodláním byla zejména zvědavost lidí. Začali se mě lidi ptát na pěstounství a já jsem si řekla, že by to chtělo rozšířit o lidi, který znám, a hledala jsem možnosti a ten kalendář to byl jediný takový, co mě napadlo. A tak jsem hledala, jak to udělat. Oslovila tedy fotografa a zároveň držitele 2 cen z Czech Press Photo Petra Wagenknechta. Povídala, chtěla bych kalendář o pěstounech, ale nemám peníze na fotografa ani na tisk. Tak mě to trošku rozesmálo, ale já vím, že tyhle projekty, jako, že se na to těžko schání peníze. A já jsem na to hnedka kejvnul, protože jsem zatím viděl něco pozitivního a zajímavý příběhy. Pěstounů je málo a vlastně tohle to je jedna z takových aktivit, kdy my se snažíme tu myšlenku podpořit a nějakým způsobem zviditelnit. Někteří fotografové říkají, že práce s dětmi je velmi náročná. Při pořizování snímku do tohoto kalendáře tomu ale tak nebylo. A šlo to dobře, tak ty děti vždycky to rozmělní, protože se chovají přirozeně a ty rodiče na to byli nějakým způsobem připravený, takže nebyl žádný problém celkem. Pokud byste rádi i vy podpořili dobrou věc a chtěli byste se stát vlastníkem kalendáře pro rok 2020 inspirovaného příběhy pěstounských rodin, kontaktujte spolek Amaltea v Ústí nad Orlicí. Stříd základní školy Bratří Čapků bylo po několik dní koncem února slyšet angličtinu. A nezpůsobila to pouze jazyková výuka. Školu totiž navštívilo 5 stážistů z Arménie, Kazachstánu, Panamy, Ruska a Turecka, aby zejména žáky seznámili s jejich kulturou, zvyky, tradicemi či dobrým jídlem nebo pitím. Cílem projektu Edison je spojit mladé lidi odlišných národností a kultur. Orlicko-ústecká základní škola Bratří Čapků se do projektu zapojila po 6. Naši žáci se podívají, když spíše obrazem a nějakými aktivitami do kultury těch zemí stážistů. Představí si země, kam by se asi nikdy třeba nedostali a ochutnají tu atmosféru. Stážisté se tak rozpovídali o svých zemích, jídle, pití, tradicích či typických tancích. Žáci mohli prostřednictvím jejich vyprávění a tematických prezentací poznávat alespoň přeneseně různá města, místní atrakce nebo přírodní krásy té, které země. To mně se to líbí, protože i tady na škole vlastně žáci můžou se dozvědět něco o těch zemích, nejenom z pohledu učitelů, ale i vlastně z pohledu těch lidí, co tam žijí, těch studentů, jak to vidí oni. Mě zajímají pozorovat, že třeba máme jiný jídla, jiný chutě, že jim třeba chutná víc třeba pálivý nebo ostrý jídlo, než třeba nám sladký. Současně i stážisté měli během pár dnů sami možnost poznat českou kulturu a její odlišnosti. Vtipné je, že tady nejsou na ulicích kočky nebo psy. Všichni mají své majitele. V mé vlasti jsou ulice plné koček, psů, což bylo pro mě velmi odlišné. And which was a huge difference for me. Alexandru z Ruska například překvapily rozdíly spojené se školou a školními povinnostmi. Lidé v České republice se chodí do školy učit velmi časně. To by byl pro mě docela problém chodit do školy tak brzy. V Rusku je totiž běžné začínat vyučování až o 8:30 nebo v 9 hodin ráno. Do projektu se leto zapojilo na této škole několik ročníků. Jsou účastní žáci 3. až 9. ročníků plus 1. třída alternativní, která má angličtinu už od 1. ročníku. A zatímco si žáci procvičili svoji angličtinu, stážisté měli možnost naučit se pár českých slov. I know děkuji, and then prosím, jak si máš? A nějaká neslušná slova, o kterých samozřejmě mluvit nebudu. Dobrý den, dobrý večer. To je podobné jako v Rusku, to je to, co umím, ale také... 1, 2, 3, 4, 5. Myslím, že je to vše. Zdá se, že projekt Edison i pro tentokrát splnil v Ústí nad Orlicí své poslání. Stážisté z Arménie, Kazachstánu, Panamy, Ruska a Turecka prostřednictvím něho mohli alespoň zprostředkovaně představit své domoviny a na oplátku na vlastní kůži si pár dní vyzkoušet život v samém srdci Evropy. Závěr ročních oslav 80 let základní umělecké školy Jaroslava Kociana v Ústí nad Orlicí patřil v pátek 22. února premiéře autorského muzikálu Jiřího Zajíčka a Josefa Vondráčka Kroky po duhovém chodníku. Představení, na kterém se podílely všechny obory školy, při premiéře zcela vyprodalo Roškotovo divadlo.
Prostory do Škotova divadla zaplnili diváci, aby si společně vychutnali premiéru inscenace Kroky po duhovém chodníku. Tento muzikál byl posledním z řady představení, které Základní umělecká škola Jaroslava Kociana pořádala v rámci oslav 80 let založení školy. Vyvrcholili jsme vlastně dnešním večerem, kde jsme spojili všechny obory dohromady ideou vzájemné spolupráce a společného tvoření. Své dovednosti tak předvedl obor dramatický, hudební, výtvarný a taneční. Příběh, který vypráví o tom, jak by asi mohl vypadat život před narozením, vzešel z pera vedoucího literárně dramatického oboru Jiřího Zajíčka. Je to takový fantasy příběh o putování za něčím, co chceme zjistit, čemu se chceme něčemu dozvědět. Já se při pohledu na ní nemohu rozhodnout. Jak rozhodnout? No, co jí dát do vínku? Je, tak to nech na ní, teď má ještě 4 měsíce. No jo, ale aby jí celé to rozhodování neublížilo. Cíl autora byl jednoznačný, prezentovat školu jako školu uměleckou. Důkazem toho je i hlavní hrdinka Tereska, která, dá se říct, proplouvá právě tím světem umění, že si taky i vybere jedno umění a nakonec se dostane na svět za svými rodiči, kteří se jmenují Vilém a Šárka. Teresku na části této cesty doprovázejí dva průvodci. My dva dáváme lidem onen dar. Oni dávají lidem možnost prožít v jejich světě různá umění, které tady poznáš a kterým se naučíš. Ale mohou rozhodnout, že v životě, který tě čeká, tento dar mít nebudeš. Já jsem hrál Talentína, což je jeden z dvojice Talentín a Talentína, což jsou vlastně takový průvodci 6. patrem, kde se Tereska učí hudbu. O hudební část se postaral učitel Základní umělecké školy v Letohradě Josef Vondráček. Když jsem byl oslovený Základní uměleckou školou napsat muziku, muzikálu, tak jsem vůbec neváhal. To je krásná výzva, krásný námět. Hudební nástroje měl v režii symfonický orchestr Dekapoda. Pěvecká část patřila pěveckému sporu Čtyřlístek. Na příběhu protkané mimo jiné i špetkou humoru, představivosti a fantazie se dohromady podílelo až 190 lidí. Vystupovalo tam celkově 150 žáků naší školy a celkově na té inscenaci pracovalo ještě samozřejmě mnoho dalších lidí. Tímto jim děkuji prostřednictvím vaší televize. Inscenace Kroky po duhovém chodníku tak udělala pomyslnou tečku za rokem plným oslav. Malá scéna a divadelní spolek Vicena uspořádali od 5. do 8. března již 6. ročník krajské postupové přehlídky amatérského činoherního a hudebního divadla pod názvem Orlická maska. Letošního soutěžního klání se zúčastnilo 11 divadelních souborů. Malá scéna a Roškotovo divadlo se staly dějištěm 4denního maratonu divadelních představení. Diváci měli možnost během těchto dní zhlédnout přes 10 různých inscenací. Do této přehlídky se může přihlásit každý, kdo má nějakou hru, buď hudební, takže může to být muzikál, zpěvohra, prostě jakákoliv hudební vlastně hra, a nebo by to měla být hra vytvořená činoherními principy. Zástupci divadelních souborů z Orlickou Ústecka byli například Vicena z Ústí nad Orlicí, Hýbl z České Třebové a nebo Škeble z Lanškrouna. Soutěžní přehlídky se zúčastnili i spolky z jiných regionů. Jedním z nich byl i divadelní soubor Sympozion z Třebechovic pod Orebem. My jsme si dobře vědomi, co zde činit budeme, a rádi vám ulehčíme to vaše trápení. Předvedli jsme hru Je to vůbec revizor? Je to na motivy Gogolova revizora. Své herecké schopnosti představil publiku i divadelní spolek Erben z Miletína. Ten předvedl hru s názvem Zátiší sloutnou. Učila se mi 5000, ale zítra je má vrátit. Ježišmarja, v tomhle věku by měla být naivita trestná. No, slíbila, že přijde hnedka ráno. Je to de facto hra ze současnosti. Pojednává to o třech sestrách, které odchází do důchodu. Je tam dědictví jisté a exekuce.
V Hledišti byla přítomna i tříčlenná porota. Ta měla za úkol po každém představení zhodnotit výkony herců a kvalitu dané hry a mohla také udělit jednomu souboru nominaci do celostátní přehlídky. Porotkyně Eva Spoustová nám prozradila kritéria, na která se při hodnoceních zaměřovala. Pro mě je podstatný, jestli to je temporytmicky udržitelný pro mě jako pro diváka, jestli jim rozumím, jestli jsou v tom tématu, jestli to není jenom přetvařování, jenom nějaký vnějškový formální stylizování. Nominaci do programu celostátní přehlídky ve Volyni získalo divadlo Prkno za hru Gedeonův uzel. Doporučení na nominace získali Turnovské divadelní studio, které představilo hru Tři sestry a divadelní soubor Zaklep za hru České Vánoce. Víte, co spojuje slavná lyžařská jména, jako jsou Ester Ledecká, Šárka Strachová, Ondřej Bank, Petra Vlhová, Veronika Velez-Zuzulová a sourozenci Kostiličovi? Všichni zmiňovaní si vyzkoušeli sjezdovku v Říčkách v Orlických horách. Tamní ski areál hostil poslední lednový víkend v pořadí už 58. ročník mezinárodního závodu žákovských kategorií Ski Interkritérium. I když organizace celého závodu trvá zhruba rok, s přípravou trati se začalo od poloviny prosince. Teplé počasí dělalo pořadatelům vrásky na čele. Hrozilo totiž, že by se závod vůbec nemusel konat. Nám pomohlo počasí, protože přes noc spadlo až na minus 9 stupňů a všech 19 děl, které tady máme, byly přezvedeny na černou sjezdovku a tam jsme dokázali připravit kopec na této úrovni. Závod byl jako již tradičně rozdělen do dvou dnů. Jako první se v pátek jel za sichravého mlhavého počasí obří slalom. Mladší žákyních byla po dvou kolech nejrychlejší Slovinka Anna Mark. V žácích si z obřího slalomu odnesl nejvyšší vavříny Václav Halakuc, reprezentující naší zemi. Trať byla super, děkuji organizátorům, že se jim takhle povedlo udržovat tu trať. Byla to tvrdá podložka a líbilo se mi to hodně. Ve starších žákyních zlatou medaili získala Sofia Polak ze Slovenska. Tak je to určitě úžasný pocit, že se mi to podarilo i mezi těmi staršími, tím pádem, že jsou o rok starší, ale tak je to fajn pocit. U starších chlapců si nejlépe ztratit dlouhou 680 metrů a převýšením 200 metrů poradil Čech Vojtěch Kučera. Po první jsem byl až třetí, ale chtěl jsem to dotáhnout na to vítězství a to se mi povedlo v tom druhém kole, takže jsem hrozně rád. Ocenění z rukou organizátorů a podporovatelů dostalo vždy 6 nejlepších z každé kategorie. Ta historie je tak dlouhá, že skíčko prostě patří do Říček a Říčky ve své podstatě patří i do Ústí nad Orlicí a proto město Ústí nad Orlicí Ski Interkritérium podporuje. Do Říček se letos jelo 214 mladých závodníků z celého světa. V české výpravě nechyběla olympionička Eva Kurfirstová, která se tak vrátila na místo činu. Úplně poprvé jsem tady jela mistrovství Československa, ještě když jsem byla úplně mladší žačka prvním nebo druhým rokem. A pak jsem tady vlastně dvakrát závodila, už vlastně žácích taky už starší žačka na Ski Interkritériu. Další bývalý olympionik vedl tajvanskou výpravu. We love it. Líbí se nám tu, je to tady skvělé. Druhý den závodu čekal na všechny mladé závodníky slalom. Trať s převýšením 150 metrů měřila 475 metrů. První kolo se jelo za slunečného počasí, ale mlha postupně sílila. Po pátečních výsledcích bylo znát, že se o nejúspěšnější výpravu poperou Češi a Slováci. V mladších žákyních se nejlépe vedlo Makedonce Jany Atanasovské a u chlapců Čechovi Patriku Fílovi. Ve starších žákyních byl k vidění slovenský minisouboj prvních dvou z pátečního obřího slalomu Sofii Polak a Elou Hrbáňovou. Ela byla v sobotu rychlejší a nakonec si odnesla i první místo v absolutním pořadí. Super, vynikající to je, dobrý pocit vyhrať. Dneska celkom fajn sa mi šlo, akože prvé kolo to bylo tak natěsno, ale druhé jsem to myslím, že celkom dobře rozbalila. Stejný scénář měl také dojezd nejlepších starších žáků. Slalom vyhrál Slovak Robert Ruffini, který v pátek stejně jako jeho kolegyně Ela Hrbáňová zajel druhý. Zároveň se stal i absolutním vítězem. Je to úžasný pocit vyhrát znova, vlastně po dvou rokoch se mi podarilo stát se i celkovým vítězem a vyhrát slalom. Vtedy jsem před dvoma roky vyhrál aj obrak, aj slalom. A doufám, že moji nástupcovia, keďže tu už budúci rok nebudem, tak to zopakujú. V hodnocení týmu byli nakonec úspěšnější Slováci ze 189 body. Závody si nenechal ujít ani otec slovenské olympioničky a úspěšné závodnice a vítězky Ski Interkritéria Veroniky Velez-Zuzulové, který se do Říček stále vrací. Všetci se na to těší na pretiky do Říček, lebo jsou velmi dobře zorganizované, jsou velmi dobře připravené trati, takže samé len superlativy ohledně těchto pretěků a organizace. Samotnej. Na druhém místě v týmech skončili Češi, kteří získali o 9 bodů méně než první Slováci. Třetí nejlepší byla výprava z Polska.
jsme na konci. Loučíme se s vámi a za 2 měsíce opět na shledanou. A hlavně na shledanou v lepších časech.